Představila Seeple a potom nominovala mě bez toho, aby se mě zeptala. Ach jo, proč je takový problém se zeptat, jestli chci to být já, no to je spuk. Takže když už jsem byl nucen tady to o sobě natočit, tak prostě vám to řeknu, no. Představím se vám tu, ať jste spokojeni. Moje jméno je Royal Prink. Jsem Pinta Bělánek a jsem u Ariel docela dost dlouhou dobu. A za tu dobu, co jsem u Ariel, tak jsem zjistil, že se spousta lidí stěžuje na buildy. Ale mně přijdou starší a Midnight Melody skvělý. No, ale... Ariel si mě hlavně koupila kvůli šampionátům. Protože jsme dobrý na šampiony, Pintabianci. No. Takže spolu jezdíme hrozně moc často šampy. Třeba včera jsme jeli šamp, dneska taky. Každou chvíli jezdíme šampy. Proto se mě taky snaží udržet v té nejlepší náladě, aby měla prostě co nejlepší místo na tom šampu. A nikdy, jakoby, skoro nikdy na mě nedává vybavení, když jedem šamp. Většinou takhle na mě jezdí jako na Wilda, jako jsem teď, prostě, chápem se. Jí se to líp si takhle jezdí, no. To mám dělat. A mě to takhle vyhovuje, aspoň než to nějaká úzdečka, sedlo a chápem se. No. A tak je asi tak. No. To já nevím, co vám u sobě dál říct. S Ariel jsme vyhráli několik druhých míst, několik třetích míst. Ale zatím ještě žádný první místo. Což mě trošku štve, ale doufám, že to snad někdy zvládneme. Tak jo. A většinou teda ty stužky prodává kvůli penízkům, no. Takže to je asi tak všechno o mě, tak se mějte. A jo, ještě vám musím říct, kdo bude v dalším videu, že jo. Já se jich jdu zeptat. A nebo víte co? Když to udělali oni mě, udělám to já jim. A v příštím videu tedy uvidíte třeba Darknovu. Tak jo, to je všechno a uvidíme se u dalšího videa. A jo, ano, uvidíme se u dalšího videa, protože Ariel má v plánu natáčet šampy. Nebo možná. Zkusím jí k tomu překecat, takže asi tak. No, takže se asi uvidíme u dalšího videa. Zatím, ahoj!